Ahoj, vítejte u mýho nového videa, tentokrát teda u přečtená za měsíc březen. A ještě než se pustíme do samotných knížek, tak vám chci všem moc poděkovat za odběry, nejenom tady na YouTube, ale i na Instagramu, kde teda zatím nejsem úplně nějak extra hodně moc aktivní, ale mám to taky v plánu, jenom co si koupím teda nějaký nový mobil s lepší kamerou, ale hlavně teda tady na YouTube. Nejvíc asi za to vděčím Irče z Knihánkova, která na mě narazila a sdílnula mě teda na jejím Insta Stories, na jejím Instagramu a pak teda ten nárůst odběratelů byl asi největší, takže moc vám všem děkuju. Stejně tak jako děkuju za zprávy na Instagramu, který mi udělali velkou, velkou radost. Já budu moc ráda, když spolu budeme moc diskutovat o knížkách nebo o všem možným, o nějakých tématech, na kterých třeba narazím. A taky moc děkuju za velkou podporu, palce nahoru, skvělý komentáře a tak. Hlavně teda Irča, to byl pro mě takový fakt jako šok, když mi napsala na Instagram, že se jí líbí moje videa a že se jí líbí, jak mluvím o knížkách a tak. A až jsem si jako potom říkala, tyjo, teď se budu hrozně moc denervovat a budu hrozně nervózní při natáčení, když na mě kouká tolik lidí a tak, ale přivedlo mě to taky na jedno téma, ke kterému se potom ještě dostanu, ještě ve spolupráci s jednou knížkou, kterou vám tady taky dneska ukážu, ale to si necháme na potom. Začneme teďko s jinou knížkou s žánrem, který jste u mě asi si myslím ještě neviděli v prvním slova smyslu. Je to sci-fi a je to teda knížka Projekt Kronos od Pavla Bareše. V životě bych si nemyslela, že budu něco takového číst, protože sci-fi, ne že bych ho úplně zavrhovala, ale nikdy mi na sci-fi jako na žánr nezbývalo moc času. Většinou jsem si jako ten svůj budget knížkově na ten měsíc vyplejtvala na romantiky, fantasy, thrillery a duchovní osobní seberozvoj. To jsou takový čtyři základní pilíře toho, co já čtu. A na sci-fi už zas tak moc jako prostoru nezbývalo. A ještě ke všemu, jako já nečtu moc knížky od českých autorů, i když už mám teďko na seznamu a doufám, že brzo si přečtu další sci-fi od dalšího českého autora, na kterého se teda těším, nebo hlavně na tu knížku, úplně enormně. No. Každopádně já jsem si šla pro něco do knihovny kvůli bakalářce a tak se mi to nedalo, abych nezašla do taky oddělení beletrie a prostě Projekt Kronos tam takhle na mě koukal. Teď jsem si říkala, že se do toho podívám a je to v knihovně, tak jsem si řekla, půjčím si tu knížku, prostě uvidím, když se mi nebude líbit, tak ji vrátím a hotovo. No a natolik mě zaujala, že jsem si okamžitě koupila nebo objednala tu knížku, abych měla teda svůj výtisk, protože prostě když se vám ta knížka líbí, tak chcete mít své vydání, že jo, abyste prostě se s ní mohli mazlit a tak. A, nebo ne úplně mazlit, ale jak já říkám, vytvořit si takový ten vztah a já prostě obecně nemám moc ráda knížky jako z knihoven nebo třeba i z bazaru a tak jako použitý mám radši nový knížky a když to teda za to stojí a to tady teda určitě stálo. Knižce jsem dala teda 5 hvězdiček z 5, i když má kolem 560 stránek, takže celkem bychlička. A já jsem zjistila, že moc nemám ráda knížky, já nevím, nad 400-500 stránek, jako bychle, nevím, já jsem radši, když to jako pěkně ubíhá ten děj a když můžu teda odškrtávat si ty knížky jako přečtený a vrhat se na další příběhy. Někdy je nálada se opravdu ponořit do toho příběhu, že jsem ráda, že můžu se ponořit a že opravdu jako stránkově to vychází i třeba na těch 500 veš, což teda byl případ i tady projektu Kronosu. Na to, že to bylo sci-fi, tak se to četlo moc dobře, nebo aspoň mě. Já mám někdy maličko problém právě s představivostí u fantasy knížek, potažmo teda u sci-fi, v tom smyslu, že mě to celkem jako vyčerpává to čtení, takže já obecně spíš knížky čtu jako oddechovky a ne, abych prostě musela u toho nějak hodně přemýšlet a nalámat si hlavu, což zní možná divně, ale prostě když jsou třeba některé ty fantazie hodně náročné, jak na výstavbu děje, tak na výstavbu těch světů a tak, tak potom jako ráda vždycky to odložím a proložím si to právě nějakou odechovkou, ale tady ku podivu úplně bez problému. Vůbec jsem nebyla z toho čtení nějaká unavená nebo tak, opravdu to vocípalo, těšila jsem se na každou stránku. Odehrává se teda tady děj v roce 2052, ocitáme se po válce, jaderný válce. Prostě svět je totálně zničený, zdemolovaný, na světě existuje jenom pár míst, kde se dá žít, v tom smyslu, že tam není zamořená oblast a i tak se musí teda lidičky nějakým způsobem uskromnit, co se týče
prostoru a to tak, že si staví svoje obydlí do výšky, nikoliv do šířky. To znamená, já jsem si to představovala jako takový obrovský, obrovský panelák, kde teda je to klasický jako město. Máme tady jakých, já nevím, 25 pater prostě pod, takzvaný downtown, kde opravdu teda podmínky k žití nic moc. Už jenom kvůli tomu, že veškerý světlo tam je závislý na elektřině, takže tam opravdu jako se neopálíte. Vzduch taky, to nefunguje tak, že byste si otevřeli okno a nadýchali se čerstvýho vzduchu vůbec ne. Je to prostě vymyšlený tak, aby nějakým způsobem ten vzduch cirkuloval potom z té nadzemní části, která má zase XX desítek pater, že jo, nahoru, a rozděluje to takzvaná plošina. No a teda v tom downtownu, tam se seznamujeme s hlavním hrdinou Jasonem, který vidí ty nepokoje, tam dokonce řádí taky pandemie nebo epidemie spíš v jednoho viru, na který teda neexistuje žádná léčba, taky obecně v tom downtownu jako úroveň nějakých zdravotnických zařízení nebo obecně péče je nulová, takže si to asi dovedete představit. Velká chudoba, velká bída a tím pádem i společenský nepokoje. No a náš hlavní hrdina Jason se teda rozhodl s tím tak trošku něco udělat. Ono mu v tom trochu napomáhá i samotné město, protože my se postupně dozvídáme, že jako kdyby to město opravdu vybízelo Jasona, aby on se nějakým způsobem teda zasadil o zlepšení té situace. A kdo mě zná nebo sleduje moje videa díl, tak ví, že cokoliv, kde se objeví tematika toho, že vy můžete svoji mysli nějakým způsobem ovlivňovat realitu, tak to je voda na můj mlýn, to já prostě úplně miluju. Takže s tímhletím prvkem se tady taky setkáme. Myslela jsem si, že to tady bude trošičku ještě víc i jako rozebraný a to teda úplně nebylo, ale i tak to bylo moc fajn. No a zase potom nad tou plošinou, teda nad tou horní polovinou nebo částí města máme taky jednoho hlavního hrdinu, který je neméně sympatický, i když Jason by byl sympatický víc. A prostě tak celkově. Ono ze začátku, když to budete číst, tak co kapitola, to úplně jiný příběh, takže se zdá, že tam je hodně postav, hodně dějových linek, ale mě to jako ku podivu, jako říkám na mě ku podivu, nepřišlo vůbec zmatečný. Bylo to fakt v pohodě, i když nemám ráda střídání postav moc nebo hodně dějových linií, ale tady fakt mi to nevadilo. Nemůžu ale říct, že na konci by jako všechno si sedlo a tak. Co jsem teda zjistila, že v květnu 2020, teďko vlastně, nebo v dubnu, teď nejsem jistá, vyšla, myslím, že thriller, teď bych kecala, vám tady potom někam hodím název, jakoby zase nová knížka Pavla Bareše, ale teda o třetím díle projektu Kronosa se... jsem nic neslyšela, nevím. Druhý díl ještě zatím nemám, ale mám v plánu si ho koupit a moc se těším. Takže prostě 5 hvězdiček z 5 a uvidíme, jak se to teda vyvine dál. Jako další knížku tady mám teda Noční návštěvu a to je knížka, na kterou jsem přišla ku podivu hned, jak vyšla. A já jsem si ji taky vlastně objednala skoro hned, jak vyšla. Myslím, že právě vycházela v březnu 2020. Protože měl to být jaksi thriller s takovou i trošku jako duchařskou linkou a to já prostě úplně miluju. A když jsem koukala teda na databázi knih, tak ohlasy nebyly nic moc, ale potom jsem viděla u paní Dany Goliášový pozitivní recenzi na tuhle knížku v jejím přečtenu, takže jsem si řekla, že si ji vezmu. Já bych si ji vzala asi i tak, protože prostě něco mě k té knížce přitahovalo, má moc hezkou obálku. Je to tedy o hlavní hrdince, která utíká se svým synem od násilnického manžela a protože řádí zrovna tu noc, kterou ona utíká, obrovská bouře na tom místě, kde se teda ona spoléhá na nějakou sociální pomoc, tak si ji vezme jedna ze sociálních pracovnicí přímo k sobě do obrovského domu, který je taky tak trošku strašidelný a tak, ona má samozřejmě své tajemství, naše hlavní hrdinka má své tajemství a teda ten její desetiletý kluk, co ještě bych nechtěla teďko prozradit, ale něco z anotace, ještě, že jsem se sem podívala, tak ten 10letý kluk, se kterým utíká naše hlavní hrdinka, připomíná, velmi, velmi připomíná o 30 let mladšího bratra, nebo takhle, mladšího bratra té sociální pracovnice, který teda před 30 lety zemřel. Tak, takže to je všechno takhle k ději.
Já jsem knížce dala 5 hvězdiček z 5. Když jsem přemýšlela, co řeknu o téhle knížce teda v tomhle videu, tak jsem zjistila, že ani jako úplně extra nevím, za co jsem dala těch 5 hvězdiček z 5. Já jsem totiž koukala do svého knižního deníčku a já už někdy od září 2019 si nepíšu vůbec žádné své pocity nebo poznámky ke knížkám, který jsem přečetla. Vždycky si napíšu jenom knížku, počet stránek a hvězdičkový, teda počet hvězdiček. Ale jinak už žádný poznámky, takže prostě co zapomenu, to zapomenu. Na druhou stranu si říkám, že jestli jako po měsíci třeba po přečtení ty knížky už o knížce nevím vůbec nic, nepamatuju si žádný pocit, jaký jsem měla nebo o co tam šlo, tak asi za moc nestála. Ale není to rozhodně případ noční návštěvy, jako akorát prostě rozhodně nečekejte žádnej jako dechberoucí thriller ani žádnou duchařinu. Myslím si, že ta duchařská linka tady není za prvý tak výrazná, ani, já jsem očekávala něco jako duchařskou linku z Pamatuji si vás všechny od paní Irsy, nevím to jméno teďko, a to se teda takhle neuskutečnilo tady, jako ne, že by mě nešel mraz po zádech občas, ale jenom hodně malinko, nicméně některé scény tady byly fajn, to je pravda. Co se týče thrillerové linky, taky nemůžu říct, že by tady byla nějaká zvlášť výrazná nebo taková, že byste si okusovali nechty do krve. Takže z tohohle pohledu opravdu ta knížka jakoby, nechci říkat nestála za nic, ale rozhodně teda jakoby by nestála za 5 hvězdiček z 5. Já jsem na thrillery a hodnocení u thrillerů docela dost náročná, takže 5 z 5 nedám jen tak nějaký knížce. No a přesto jsem teda tady 5 z 5 dala a myslím si, že to bylo kvůli tomu, že ta knížka prostě byla jako pohlazení po duši, byla plná naděje, lásky, ne teda, nemyslím teď jako romantickou jako lásku, jo, nebo tak, ale chuti prostě k životu a pomáhání si takovému tomu nezištnému, ale no a prostě celkově nám ta knížka ve mně zanechala pozitivní pocity, fakt. Takže když bych se fakt měla vyjádřit ještě jednou k thrillerový lince, nic extra, duchařská linka, tady taky nic nečekejte, žádný horor nebo tak, ale prostě stejně ta knížka na mě působila velmi dobře a vyvolala ve mně pozitivní pocity, takže prostě 5 z 5 a jsem zvědavá, až ji budu číst po druhý, jestli na mě bude působit stejně a jestli to třeba nebylo způsobené jenom nějakým zrovna mým momentálním rozpoložením, ale myslím si, že ne. V tomhle směru se snažím ty knížky hodnotit objektivně, takže prostě tak, no. Takže noční návštěva, velmi dobrý pocit z ní mám z té knížky a 5 hvězdiček z 5 už jsem říkala. V měsíci březen jsem se pustila ještě do další knížky, která by taky měla být jakýmsi psychologickým thrillerem. Je to knížka Manželova žena, mohli jste tuhle tu knížku vidět v levných knihách, kde se prodávala už nějaký ten pátek za 99 korun. Já už jsem ji měla vyhlídlou někdy od prosince 2019 a nakonec jsem si ji teda koupila. Musím říct, že jsem nelitovala, ta knížka byla neuvěřitelně čtivá. Opravdu těšila jsem se na každý čtení, jako při každý chvilce nebo pauze, co jsem měla, tak jsem prostě po ní šáhla. Dala se tahle ta knížka pohodě číst i u jídla, není to žádnej zase dechberoucí krvelačný thriller. Skoro bych ani neřekla, že to je psychologický thriller, i když ta knížka si myslím, že tak označovaná je. Někde jsem to tady, myslím si, že viděla. Ale spíš bych řekla, že to je takovej, já nevím, jestli psychologický román s napínavější linkou, něco takového. Jestli něco takového existuje, na to škatulkování moc nejsem, ale jako asi tak nějak si dovedete představit. Nicméně čtivost perfektní, co se týče příběhu čtivej, ale nic, co by jako mě nějak vytrhlo ze židle, nebo bych byla úplně v nějaký wow efekt nebo šok jsem nezažila u téhle ty knížky. Ale bylo to takový milý oddechový čtení, dala jsem jí 4 hvězdičky z 5, protože čtivý to bylo. Konec mě nesklamal, což je taky jedna z věcí, proč já hodnotím thrillery trošku přísněji, než třeba právě romantiku, nebo nějaké třeba romantické knížky, oddechovky, protože já jsem nad tím tak přemýšlela, u těch romantických třeba knížek tam jakoby
i u těch fantazy, třeba Young Adult, kde taky jde vyloženě spíše o tu romantiku, než o klasickou hard fantasy, tam opravdu tak nějak čekáte ten konec a většinou vás nesklame, je to taková odechovka, když to u těch thrillerů tam si vytváříte prostě různý verze a zvlášť jako když ten thriller je dobrý a celou tu knížku vás drží v napětí nebo se to napětí hodně stupňuje, tak potom opravdu hodně záleží na tom konci, aby nebyl překombinovaný, aby to dávalo smysl nějakým způsobem, jakoby logickou návaznost vzhledem teda k tomu předcházejícímu ději. Aby to nebylo zase moc přehnaný, aby to prostě byl šok, že jo, ale zároveň, aby to bylo třeba i uvěřitelný. Takže tam jakoby je mnohem snažší to pokazit, když to řeknu, jo. A to se tady jakože právě, že nestalo, na druhou stranu nebyl tady ani žádný super velký zvrat, takže spíš bych to brala jako takovou odechovku, než že by to byl nějaký úplně super psychologický thriller, jako jsou třeba pro mě thrillery od V.A. Paris. Ale 4 hvězdičky z 5 to teda má ode mě. Potom tady mám další knížku, to je Seznam hostů, což by mělo být zase, je to thriller, nebo označováno jako thriller, nevím jestli úplně jako psychotriller, tady je jenom thriller. A já, tady ta knížka zase nemá úplně nejlepší hodnocení na databázi knih, ale já jsem jí dala 3¾ hvězdičky z 5, na thriller celkem dobrý. A nelituju, že jsem si tuhletu knížku rozhodně koupila, protože na některé ty komentáře na databázi knih nebyly úplně nejhezčí. Já si teda komentáře na databázi knih už moc nečtu, než si kupuju novou knížku, ale na tohle jsem si je teda přečetla, naštěstí se tam nic nevyspoilerovalo, ale už to taky nebudu dělat, protože teďko v měsíci dubnu jsem četla knížku, taky thriller teda, kde jsem zjistila, potom když jsem si četla komentáře, už jsem tu knížku měla přečtenou, že jsem jen tak o jednu větu asi přeskočila úplně to největší vlastně, ten největší plot twist, nebo ten největší, to největší překvápko, nebo ten největší zvrat, šok, který tam prostě byl jen tak halabala, vyspoilerovaný, nějak označený. A já jsem si to právě před tou knížkou četla, už to můžu říct, teďka je to Ashley Bell od Dina Kunce, to vidíte teda v dubnu a ještě na ní budu teda točit i, myslím si, Dančohled uvidím, protože asi bych k ní měla víc co říct, ale uvidím. A tam jsem si to teda skoro vyspoilerovala, jo. No to je jedno, takže prostě v Seznam hostů. Já jsem tu knížku měla vyhlídnout docela dlouho, protože má zajímavou anotaci, totiž máme tady hlavní hrdinku, která je úspěšná influencerka, blogerka, instagramerka, má taky svoji velkou fanouškovskou síť na Facebooku a opravdu se tím živí se vším všudy. Děj se odehrává v Německu a autorka je teda taky Němka a musím říct, že jsem ta právě na databázi knih viděla i nějaký výtky k překladu. Musím říct, že některé ty věty byly takový kostrbatý, nebo spíš jakoby prostě už poznám asi, když se překládají Němci, je to prostě takovej zvláštní jako styl psaní. Nedokážu to úplně vysvětlit, popsat. Stalo se mi to u Balíčku od Sebastiana Ficka, stalo se mi to u nějakých romantických knížek od paní Bridget Bebel, teď se mi se zdá tím jménem. Jediná knížka, u které se mi to nestalo, u Němce od Petra Freunda s Laurou a dobrodružství Aventury, úžasná fantasy, taky se na ní chystám mimochodem. Ale prostě asi je to tím, že hold němčina je takový náročnější jazyk, do toho čeština je taky náročnější jazyk, ale nebylo to tady nijak zvlášť rušivý. To třeba u Balíčku u Sebastiana Ficeka mi ten překlad přišel víc jako takovej rušivej. Respektive nevím, jestli to bylo překladem, nebo jestli to bylo stylem psaní pana Ficka. To nevím. No, to je jedno. Takže to by bylo v pohodě. Nicméně teda ta naše hlavní influencerka, velmi úspěšná, tak pořádá i různý večírky, eventy samozřejmě, kde zase navazuje vztahy a tak dále. Má to všechno perfektně promyšlený. Musím říct, že byla jsem překvapená, jestli takhle opravdu to influencerství funguje, jako za zavřenýma dveřma. Možná bych řekla, že i jo, že svým způsobem vy už se stáváte jakoby fakt celebritou a je to prostě biznis jako na plný koule. A řekla bych spíš zahraničí, jestli že to tak funguje, i když jako těžko říct. Každopádně to bylo celkem zajímavé na téhle tý knižce. No a ona má teda seznam hostů a na jednom tom večírku teda, nebo spíš po jednom právě večírku začnou prostě hosti z jejího seznamu přicházet o život nebo do různých prostě takových nemoc příjemných situací, napadení a tak dále. Já jsem si myslela, že to bude naprosto perfektní námět právě pro thriller. Nakonec
jak říkám, dala jsem tomu 3¾ hvězdičky z 5. Nebylo to úplně zase nic dechberoucího, a nicméně některé ty thrillerové scény tam byly dobrý, i trošku krve tam bylo, a jsem byla celkem spokojená. Co se týče samotného toho děje, nebylo to nijak zvlášť extra natahovaný, ale zase byly tam takový jako hodně proklady, nebo jak to říct, vůbec jakoby vlivu internetu právě třeba na kriminalitu a tak, což já úplně nemám moc ráda. Nemyslím si, že je potřeba prostě internet za každou cenu nějakým způsobem na internet schazovat jako všechno v tomhle smyslu, takže to se mi tady úplně moc nelíbilo. Ale jinak kdy teda nebylo to úplně dechberoucí, některé scény tady byly fajn, ale někdy mi to i připomínalo, bych skoro řekla, nějaký prostě rakouský nebo německý klasický kriminálky. Ale vyloženě zklamaná jsem nebyla. Bylo to čtivý a myslím, že těch 3¾ hvězdičky si to zasloužilo. Určitě si to ještě někdy přečtu. Na druhou stranu, pokud tuhle tu knížku, zatím jste se k ní nedostali, asi úplně nemusíte se bát, že byste přešli opravdu o thriller roku. Byť ten námět by k tomu vybízel. No a my se přesouváme k romantice, trošku oddech by to chtělo po těch thrillerech. Mám tady jednu knížku, mám tady knížku Korunu, což je vlastně už závěrečný díl celé série Selekce. Ta původní trilogie má 3 díly, ty byly naprosto perfektní. A pak vyšly právě ještě 2 díly, Dcera a Koruna. Ty už mi přišly trošku slabší. Dcera byla ještě docela fajn, ale Koruna, to byla úplně nejslabší díl pro mě z celé série. Dostala ode mě 3,5 hvězdičky z 5, takže nic moc. Čtivý to bylo, je to pořád stejná autorka, stejný styl psaní. Spíš si myslím, že tady byl problém ten děj, kdy jako hlavní hrdinka mě nepřišla ani z poloviny tak sympatická jako hlavní hrdinka právě v původní trilogii. A co se týče nějaký romantický linky, myslím si, že tady nebyla taková jiskřivá a jako právě v původní trilogii. Nebyl tady podle mě tak velký prostor pro navázání nějakého teda vztahu, natož teda mileneckého nebo romantického vztahu s budoucím manželem hlavní hrdinky, princem. Bylo to takový jako, že dlouho se nic nedělo, hlavní hrdinka nevěděla a pak šup šup najednou teda velký jakoby zrad a tak, no, nevím, nebyla jsem úplně prostě nadšená, ale oddechovka to byla, na druhou stranu je to pořád Selekce, takže jako spokojená jsem byla, ale je pravda, že kdybych si asi nepřečetla úplně ty poslední 2 díly, Dceru a Korunu, takže bych o nic nepřišla, myslím si, že nepřijdete ani vy, ta původní trilogie je fajn, ale Dcera a Koruna už za mě celkem slabý a pro velký fanoušky super, ale pro mě úplně jako nic moc. Ta romantika tady mohla být trošku lepší, silnější, jiskřivější. A dostáváme se teda k poslední knížce dnešního videa a to jsou 4 dohody, tyhle jsou ilustrovaný. Já už jsem 4 dohody měla nebo mám v knihovně v té klasické verzi nebo vydání, ale prostě koupila jsem si i tohle ilustrovaný, který stojí za to. Je opravdu úžasný a moc mě mrzí, že není vydaná i 5. dohoda ilustrovaná. Jako já, když jsem na to koukala, tak pro mě i samotný ty ilustrace měly, bych řekla, skoro terapeutický účinky. Prostě je to krásný tohle vydání, stojí to za to. Co jsem koukala oproti tomu klasickému původnímu vydání, tak je to tady i maličko jinak formulovaný a řekla bych srozumitelnější, některý jako formulace těch dohod nebo i samotných vět potom. Četlo se mi to, bych řekla, o něco líp, ale to taky může být způsobené tím, že první 4 dohody, nebo poprvé, když jsem četla 4 dohody, tak mě bylo nějakých, já nevím, kolem 10 let, jo? A tak, takže už taky chápu teďko některé věci trošku jinak. A na to bych chtěla udělat samostatný videjko, chtěla bych si vzít 4 dohody po Dančohled, protože to bychom tady byli celkem dlouho. Jak jsem řekla na začátku, tak jak mě trošku tak jako i znervóznilo ten jako pro mě velký nárůst odběratelů a vaší přízně a podpory a tak, a důvěry teda ve mně a v moje videa, tak jsem si potom vzpomněla právě taky na 4 dohody a inspirovalo mě to právě taky ještě k tomuhle videu. Takže se tam k tomu vrátím, pokud vás bude zajímat, tak jestli už tohle video bude teda venku, tak vám tady dám teďko odkaz. A jestli ne, tak uvidíte potom v knize pod Dančohledem, takže tam se budu potom 4 dohodám věnovat víc, jak chápu jednotlivý dohody, co pro mě třeba znamenají a tak.
No a to byla sice poslední knížka, ale stejně ještě nejsme dneska hotoví. Mám tady ještě poslední záležitost, kterou jsem přečetla v měsíci březnu, ale přesto to není knížka, jsou to tyhle ty karty. To je pro ty, který zajímá vyšší myšlení, vědomí myšlení, zákon přitažlivosti a všechno, co k tomu patří. Kdo mě sleduje, tak ví, kdo třeba ne, tak se dozví ještě časem. Jsou to teda karty, které se jmenují Peníze a zákon přitažlivosti, 60 inspiračních karet od Esther a Jerry Hicksových, teda z Abrahamovo učení. O knížce Přej si a bude ti dáno. Už jsem recenzovala v nějakém videu, takže vám můžu dát tady odkaz. A tyhle ty karty jsou naprosto skvělý. Já jsem je dostala k Vánocům a já jsem to vlastně potom od těch Vánoc snažila jsem se každý den na ně do nich koukat. Měla jsem to jako takový adventní kalendář vlastně po adventu, kdy jsem se každý den opravdu těšila na ty jednotlivé karty. Jsou krásný, mají takovouhle zlatou ořízku. A vlastně, i když se to jmenuje Peníze a zákon přitažlivosti, tak jsou tady takový, jako bych řekla, vždycky afirmace a nějaký krátký povídání, nejenom o penězích, vědomí myšlení funguje v jakýkoliv sféře života opravdu, takže nejenom peníze, ale zdraví, štěstí, vztahy, láska, práce, cokoliv, všude prostě to funguje. Takže některé karty jsou vyloženě zaměřené jenom na peníze nebo na hojnost spíš, ale jinak se to dá opravdu aplikovat jako celo, jak to říct, celooborově nebo prostě do celého života. A je to fajn, já jsem si vždycky teda vytáhla takhle každý den. Spíš tak obden to vycházelo, tu kartu, a přečetla jsem si vlastně tady jo, nějakou tu afirmaci, dejme tomu, a pak ještě na druhé straně je tady vždycky to povídání. A bylo to takový, že mě to vždycky tak jako uklidnilo, řekla jsem si jo, vlastně jo, tak nějak jsem se vždycky ráno prostě pozitivně naladila, a nebo spíš jako harmonicky, jak já používám ráda, a pak tak nějak jsem si třeba i přes den na to vzpomněla, když jsem měla se tendenci se vychýlit z té rovnováhy, a bylo to fajn, jako můžu doporučit a musím říct, že i ty ilustrace jsou moc pěkný a jak říkám, pro mě to byl takový vlastně adventní kalendář, protože jsem si nevěděla, co si každý den vytáhnu, ale nějakým způsobem jsem se takhle vždycky po ránu naladila a můžu doporučit, jak si regulovat myšlenky a jak s nima pracovat, tak si myslím, že tady nešlépnete s těmahle kartičkama určitě vedle. Tak, takže to už je úplně všecko k dnešnímu videu. Ještě jednou děkuji za vaši podporu, budu ráda, když ještě nějaký ten odběr třeba přivede, protože to mě teda ukáže to, že se vám videa líbí a že se těšíte i na další videa a nechcete o žádný přijít. Budu ráda i za palce nahoru a hlavně za komentáře. Případně můžete mi napsat třeba nějakou zprávu do direktu přímo na Instagramu, pokud máte Instagram a nechcete třeba psát nějaký komentáře veřejně tady na YouTube. A já se s váma teda rozloučím. Mějte se moc krásně, nebo jak chcete a potřebujete, a já se budu těšit u nějakého dalšího videa. Tak zatím papa.